Tady doktor, laboratoř uprostřed Prahy. Tady... Dneska tak mi tady přiletěla moucha. Dneska mi tady přiletěla moucha. Moucha, jo. To je moje bývalé jídlo. To je mexický salát. A tady ta moucha, jo. Já mám prostě mouchu. Tady má takhle mouchu. Koukej na to, brácho. Vyleze. On tady přiletěl oknem. Já jsem zrovna vešel do svého pokoje. Do svého obydlí. Ty vole, co to je? Co to je? Co to je, vole? Co se mi to tady zrodilo? To jsem tady ještě včera neměl. Čum. Normálně mi tady běhal pavouk. To je kokot. Už je tady tam. Je tady večer ta moucha. Pane moucho. Hej. Tady to smrdí. Já zavřela tu mouchu, ještě potřebuji na můj experiment. To piči. Camaro. X71 Neo Slaymax. To jsem tady našel. Tady je moje bývalá voda. Moucha. Kámo, to se posral. Koukej, co mi tamhle žije, vole. To se všechno hejbe. Tak ty jsi asi blázen. Já potřebuji nějaký replant. Tohle je opravdu moc. Tady vás vítá doktor. To byla jenom upoutávka, tady vás vítá doktor u tohohle videa. Dneska, tak tady se bude muset zabít. Tadyhle. Bůh s námi. Tady menší house tour. Co to? Tam je další. Ta moucha vyletěla sem. Čum, ta moucha je tady. Čum, ani hodím hadra. Tak ta moucha končí. OK, ona to přešla. Ta moucha, tady jsou dvě! Tam je jedna a tady je druhá. Čum, jedna a tady je druhá. One and second here. Tak ty jsi asi blázen. Čum, další pavouk tam je. Čum, tady si mouchy už upadlo křídlo. Tak ta končí, kámo. Okay, ona je ještě na druhé straně. A taková australská moucha. To prdele. Kam jak to, že ta moucha ještě žije? OK. To byl sidequest. Už je to tady zase. OK. Já si vystřelnu, protože tam je můj ksicht a já prostě nemůžu být spatřen. Protože pak po mně půjde FBI. OK.
Našel jsem tady Axe spray. Dobrý. Otevři okno. Odsávač smradu. Dobrý, tak tady se nedá dejchat. Tam se nedá dejchat, kámo. OK, sidequest moucha. Pojďte mi zabít s tím pavoukem tady, čum. Jakoby chytím. Je chycená. Já mám chycenou mouchu. OK. To ji zabil. Ne. Žijí. OK. Musíme ji unboxnout. Ty má ta sračka žije. Kurva! To prdele! OK. Jdeme zčeknout. Tady to voní všude, kámo. Ty jsi blázen. Dobrý, ty věci už umřely. A tady se dá dejchat, jakože. Tady to asi nebyl nejchytřejší nejpad. OK, tohle. Člověk spadne. Ne? Nespadne? Čum, ona bude padat, tak ona chytí tu záclonu a strhne to. Čum, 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 čum. Da. Čum, co dělá? Čum jak pes. Čum, příkládko, jo. To začne chcát tu vodu. Tímhle. Never tell a man, get a job. Kurva, to je všechno na mě. Dejte si vodu. Je zdravá. Jestli to nepříklad na kopu počítač. Fajn. Člověk všichni na něj. Člověk takže mega hustý, co? To je celkem jako dům. Možná bych to mohl odzoomnout, co? Co to bylo? Dobrý, tady se v toho chvíli nedá dechat moc. Ani moc žít, popravdě. Musím chodit tam nahoru něco. Co tady je? Tahle sračka. Čím to jdu umýt? To jde do vody. Čím ono to mělo být? To mělo být modrý. Fuj. Okay. To musím hodit něco do té věci. Je tu flašku. Kurva, to je strašně velký decibel. Musíme to tady... Musíme to tady trochu redukovat. Fú. OK. Jdeme zčeknout míček.
OK. Ne, zašpuntovaj. Člověk je modrý. Už umřel. Mídlo. Ty vole, spocený koule. Fuj, kámo. Tak ten nechutný. To je za sračku. Dát mídlo. Už to tam steče. Oni na mě jdou sousedí. Já jsem celkem vysoký, ne? Čím 100 metrů. Tohle je POV. A to vypilo tu vodu. Jsme to super lidi. Říkám tady to. OK. Už se tady dá žít. OK. Jdeme. Dejte si dej si ruku. Čím jak tam jde. Ej. Já chceš nějakou věc. Tady to asi nevadí. Já si potřebovat bagetu. Yes. Fresh bageta. Tady roste ta plíseň v něm. Tak to mám nejradši. To je POV, jakým. Co děláš? Jste z toho něco na mobilu. What the fuck? Dám si ještě vodu. Okay. Kurva, to bude na kokot. Počkej. Takhle. Kurva, popleval jsem si mobil. Tak mejlo ta voda. POV. Piju vodu. Já zazvu. Takový fajnový lipoš.
je mi cíl vás poznat. Yo, Morče, bro! No way! It's Strudel! Morče! Vypadá. Vždycky se tam lipánka. To je lipánek. Fajnovej, ne? Jaký kokot. Čumí jak nějaký vydřiduch. Cože, to má dobrý audio, brácho. Čemu proč taková tma, vole? Sviť. Tak. Kód. Chcete kód? Počkat, já tady mám takový kód. Tady mám kód. Ukaž mi to. Takže fajnový lipoš. S lipánkem do říše zábavy. To je dobrá třetí říše. Naskenuj a vyhraj. Tady můžete naskenovat a vyhrát, pokud chcete. Kód pod obalem. Tonde obalů. Jako to je tady ten obal nebo tenhle obal. Tak počkejte, já otevřu. Na první otevřu do prdele. No co děláš? Ta moucha. Já jsem si dělal srandu, já jsem myslel, že spadla tam dolů. A kámo, actually spadla do toho chleba. Kurva, si myslím, že jste pořád chtěli na mou sračku, kámo. Posuň se trochu. Čum, ta moucha je normálně tady. Otevřím pan chleba, jak to vysype. Uprdele. Jdi. Čím už leze? Čím? Ona skáče ještě. Čum. Moucha domácí. To je můj mazlíček, jak šere. Co si tady nechám? Nebo nevíte. Jsem takže vzpomněl, že abych podle informací, co mi zaslala americká vláda, tak bych tady měl mít ještě jednoho lipánka. Ovšem tomu není pravda. Jak je to možné? Tak si dám lístkový ořech. A ještě mi ta tajná vláda řekla, že tady byla jedna bageta. Ne? Co to je? Poletucha. To prdele. Kámo! Můžeš držet tohle ťák, čum. Tady žije poletucha. Čuna mi zažral tu bagetu. Dobrý, no. Jsem byl chuť na lístkový oříšek s bagetou. Sám lístkový oříšek s tímhle. Jdeme vařit. Čum. Skakajeme. To bude hnus. Uj. No tady vole. To je fakt. No. Zabili kytku. Čum. Ty vole. Moje srdcovka. Zavolejte mě odtahovku, ty vole, jsem se posral. Ale to schodil ten pavouk. Ne já. Co já to tady vařím? Taste test.
Nejcípla. Kočka. A utekla, tak se dobrý. Jdeme vařit. No. Ty vole. Stejně za věci. Špet dejchá. Jak bláto, ty vole. Na kus hovna. Jak to tady schodila, kama, nemůžu. To je bladzen. Teď to vůbec píču. Je to v nose. To je hnus. Vůbec zaprášený mobil od toho. Tady ty sračky, čo to bude dechat. Tak to je psycho. Udá to dobře. Ja. Tam to nemá chuť. Kurva, to je vysypaný. Ty vole, ta kočka mi to pořád odpaluje. Kurva, tam hranote. Klidí do prdele. Ale počkej. Koukej, ta věc předtím byla černá, ne? To je to křídlo té mouchy. Ty vole, to se zbozral. Dobrý. Continue my work. Já jsem zapomněl tu mouchu, ne? Počkej, ta moucha byla na tom papíře, ona tady není. Hej. Si tu mouchu dával jsem na papír a ta moucha tady není v tom papíře. Kde je ta moucha? Tak ty jsi nebyl. Kde je moje moucha? Kamočům. Tady je stopa tý mouchy. Fuj, kámo. Jdem do hajzlu. Já potřebuji najít svoji mouchu. Hej, moucho. Tady fouknu, že třeba odválo, vole, nevím. Já ho jdu tady, vole. Nevidíte, tady do mouchu. Já tu mouchu nevidím. Hej, ona byla přímo na tomhle papíře. Ona se schovala pod ten papír. Moucho. Svíč. Žiješ. Just ne, máme problém, ta moucha asi nežije.
kurva. Tak si kokot. Čulení. Musíme ji zachránit. A se zapohla. To prdele! No mám nechty, vole, jak to mám otevřít nožík ze strany. Ty vole. To se zase blázen, to se seš. Čumí musíme takhle vzít opatrně. Ona ještě žije. Chytni se. Čum, ona žije, vole. Chytni se. Oh. Ne, do prdele. Moucho. Musíme ji dostat na ten papír. Kámo, ale ona je vole úplně debilní. Čum, ona ještě žije, to ti říkám, kámo. Tak a co teď děláčů najdu. Já jsem tam četl GPT. Slyšíš mě? Ta je mrtvá, oh shit. Kdyby teďka slyšela, já jsem bouchl do stolu, že jo? Hej, boucho! To je kokot. Se to jí fouknulo, to odválo jak psa. Ale vole, však ona funguje. Čum, ty když zmáčkneš, tak ona ještě jede. Čum, jak jede? Kamo? Tak mávnej třeba křídlem. Už to je asi mrtvá. Ale vole, ona chodí, můžeš couvat? Už to je zlámanák. To je zlámanák, veme no. Čum, a teda nějakou nákazu. Vidíš to? Čum, to tady předtím nebylo. Tam dala ona. OK. Čum, tady je přímo. Přímo jako by tady. To je třeba tam bude vidět. Svíť tam. Tam asi vidět nepůjde. Čum si tady vystavím, kde. Zatím ji nechám tady. Já bych dám do vody. Čum, tady dám pod talíř. A je takhle pod talířem. Vypadnu motýl z okna. Volejte hasiče.